Takže čau lidi. Čau. Čau. Jo, tady neví, co má dělat. Jo, no, přesně. Ona je lagla. Hej, Aj, co děláš? jsi lagla. Hej, lidi, líbí se vám tento skin? Jo, já jsem youtuber. Mně jo. Já jsem youtuber. Mně se líbí vaše skiny, ale moje ne. To je hezký. Jo, no. Není. Já jdu za bytovci. Si stáhni skin. Prase. Au, já nejsem prase, já jsem králík. Promiň. Ale snavka. Jsem na dvojku. Já nevím. Teda z jedničky. Dobré, já tady udělám sugarcane farmu. Mám 4 sugarcane. Lidi, my jsme s těma letíma Nice. Hej, pojďte sem. A Klárka už tu je dobrá. Ani pojď sem. s youtuberem máme něco společného ještě k tomu. Neříkej to, Klára. Teda. Jo, takhle ti budu říkat. Jo, Tobě. jo. Já se jdu natěšit dřevo. No, co jsi potřeboval? Nic. Že tady budeme bydlet. Tady? No, tady. Houba! A, tak. To je chmurka a to tak. Kde vidíte? Tady jsme nahoře, vidíš? Tady. Jak jsi se tam dostal? Já jsem lidi za reklamu. Jako vždycky. Ale to, já jsem ho vytvořil ten svět. Když se napojili. Já jsem natěžit třeba. Jsme vytvořili nový. Nevím, co dělám, jo? Když jsme se... Já jdu pokud Hani. Ok, já to Ne! Počkej, já jdu tam dolů na šutry, jo? Jo, takhle to točíš, já myslela, že to točíš jinak. No, jak asi. Já jsem udělal tady crafting table. A nemenuju se mým pravým jménem, ale jmenuju se Nela. Nevíme proč, ale... Protože to je moje nejoblíbenější jméno. Kolikrát to mám říkat? Já jsem to nevěděl. Protože jsem šla. Hele, já mám hřívek a crafting table. Jo. Kláry, to teda. Jo, to Já jsme si měla to- říct. Já si to vykraftila. Ani nevím jak, ale vykraftila. Já taky. A Jo, ty se opečíš. Hele, uhlí. Železo! Železo drak. Hej, ale tady jsou 2 u mě. No teď, Počkej! Co? Koukni se tam nahoru. Já. Hani! Vidíš ho? Vem si ten krumpač a uštěž. Počkejte. Nemám... Takže jsme tady. Tak dík. Já si teďka udělám kamenný krumpáč. Nesla jsem další železo. Já mám tak ho vem. A my tady mezi tím se postaráme o tohle. Ale já nemám to. Tady další. Nesla jsem diamanty. Ne. Aha. Ty mi dal kámen? Já? No. Ne. Tak mohu. Lava. Že já udělám pec, víš? Ej, Ej, dík. Udělám pec. Kláry, jo? Teda, jo. Ne, Kláry, netěž ho. Pokud máte rádi na Lublek, dejte odběr a like. velký N a L to už není jakoby velký, takže To je malý. N velký a pak A je malý. Black. Velký B A nebo tam napíšete malý. všechno. Takže jsem zpět. Teda jsme. Ještě, že nás to nevyhodilo. Jo, no. Ještě, že jsme. Počkej, oni nás lidi vidí nebo ne? Nevidí jenom tu hru. Ale asi se odhalím. A ty ještě nejsi odhalený? Nástroje. Kamera. Kláry, nechoď sem. Jo, Já tady kopu východ nahoru. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Takže, jo, my hrajeme. My hrajeme. My Ne. hrajeme. Já se Počkej. Nala. Já
Já se tady jdu... Kolik je 20:05? 8 hodin a 5 minut. Natáčíš? Jo. Odhalila se. Čas. No mě ještě ne. Jdeme. Kdo má vlnu? Já ne. Vlnu? No. Peci 18. Já mám 2 vlny. 2, já 0. Kláry, No. natěž tu pec a crafting, jo? Jedu ven. Já už jsem vylezl. Ale je to uhlí, konečně. Vidíš, Kláre, Já tady. se jdu natěžit. Klá. Daniel? No. Gamera. Takže už jsme se řekli jména, že jo? Takže už se můžeme říkat jménama. Že jo, Dáňo? Protože Daisy říká... No, ten říká Daisyrovi. Daisy. Jo. Proč mi nejde položit blok? Jo, už mi jde. Máš to lovely. Ty jsi tam tu. Ona mi to tam zazděla, Klár. Ne, ne. Jo. Já jsem chtěl jít dolů a oni tam byly 2 hlíny. Jo, tak promiň, já jsem měla 7. Vás sleduju. Já vím. Hele, to železo mi tady nechce, jo? Hej. Jedno železo už mám. Hej, proč to nejde? Jo. Já už jsem dole, Proč to Klára. nejde položit? Zkus to znova. Jo, mám tady blok. A nebo už se mě napadlo. Odpoj se a připoj. Potom Ne, je to kvůli tomu, že tam měla blok. Čau. Čau, Nelo. Nelo. Já si tady udělám nůžky. Ale pojď sem, mám nůžky. Mhm. Tady Nelo. máš. Takže lidi, využila jsem všechny bloky. Počkej, ale Ne, ještě mám 15 bloků. než mi tam to železo. Mhm. Nelo. Tamhle je ovce a tady je šudrkej. Dubína. Banana manila, Jo. prace kupa lubila a najevo polovina. Jsem Polovina. Polovina. Gamera, já potřebuji pomoc, teda Dáňo. Teda gamera, nevím. Nikdo nic neslyšel? Jo, zpívat. Počkej, já už ti tady pomáhám, jo. Hej, dáme douhlí. Počkej, Vy jste úplně někde dole. no pojď. Nelo. Hej. Anela Las Jamre. Dubína. Tak jsme to, Banana manila, prace kupa lubila a najevo polovina. A mám problém. Ne, nemám. A proč si pod sebou nevystavíš? Jo, to je taky problém. I papa lubila, parniana manila, prace kupa lubila a najevo polovina. Polovina. Co to máš? Jo, a to mělo znamenat jako srdíčko, chápeš? Počkej. Ovec! Co? No, ovec! A Počkej, to nechtý. Nele, Jo, ona má... nůžky. Ne, nezabíjej jí, Kláry. Tak tu slepici jenom. Jo, tak tu klidně. Ne k ničemu. A nic jsem neřekla. Ale na šípy je dobrá, na šípy jo. Koukaj. Já musím udělat torky, hej. Jeďte mi někdo na těhy třeba? Jo. Dík.
Potřebuje to. Protože stejně nemám nic dělat, takže. Když tak ti potom udělám železnou sekanci. Nebo je čítaš. Ne, Načítujem. já jsem jenom potřeboval vyletět. Takže jsme neměli kumpat. A to jsme stopli. Jo, ale teď myslíte, že čítujeme? Ne, nečítujeme. Ne, nečítujem, jenom jsem potřebovala vyletět, protože jo, tam spadlo zase. Spadla. Jo, vlastně by nahoru. Tady tam spadnu. Tak jsem se splatnul. Pojďte mi už někdo z to třeba blbý. Jo. Máme 5 vln. Mám 5 Máš. dřeva. Jo, vlastně se to dělá. Ale já nevím, že jsi. Vidíš mě, já jsem jenom... Mám 8 vln. Jo, a jak za tebou asi mám době. Proč ne? Jste tady? Já se vám nevím, jo? Já to dítě salám. Uj. Nikdo mě neslyší? No, nikdo ji neslyšel, jasně. Já jsem ji neslyšel vůbec. Vůbec. Ne. Myslím- Ale Kláry, už tu máme schody nahoru. Jsi nahoře? Nelo, kde jsi? Tady máš ovce. Lidi, toto bude konec. Nelo, už tu máš ovci. Tady